knižní blok velikosti A5, potřebujeme papíry, běžné, co jsou do tiskárny, A4, které přeložíme pečlivě, uhladíme hranu překladu, která bude prostřed toho. A vždycky poskládáme 4 listy do sebe, tím vznikne takzvaná knižní složka. Ve chvíli, kdy těch složek máme tolik, kolik potřebujeme, obvykle třeba 10, a zhruba 1,5 cm od spodu, od takzvané paty si naznačím čárou místo, kde budu sešívat, a ještě si musím naznačit místa, kde budu upevňovat vazy z tkalounu. Tak zhruba 3 cm od první čáry a zhruba tak 2 cm mezeru, a to samé od spodu 1, 2, 3. Takže si odměřím zhruba 10 takovýchhle vzdáleností. 1, 2, 3, 4. Potom vezmu hroudu vosku a dva centimetry na jedné straně vedu přes hřbet a 2 cm na druhé straně. Ustřihnu a stejně dlouhý si ustřihnu druhý. Hřbetník je na výšku stejně dlouhý jako desky, že takhle podsaď, a šířka se určuje tak, že
Změřím sílu nebo tloušťku knižního bloku plus tloušťka jedné desky. A teď takhle celé musím slepit dohromady. Tohle je látka, která není tou škrobovou lepidlovou hmotou naimpregnovaná, je poddajná, tak jak ji koupím z obchodu. A tohle je látka, která má taky papírový zvuk, je už jednou natřená škrobovou hmotou. Naměřím tak, abych měla zhruba ze všech stran zhruba centimetr, spíš víc než míň. Knihářskou kostku, tak použiju ji, když ji nemám, použiju takhle. Takhle ze šikma střihnu rohy. Promáčkne ten hřbet, aby tam vznikla pěkná drážka. Když desky zaschnou, tak pak máme zhruba takovýhle materiál. Hezky se zpevnil ten hřbet, jsou tam takové tyhle drážky. Až se tam vlepí předsádka, byly ty desky na každé straně stejné, protože ta látka se trošku do té předsádky protlačí, tak aby to nebylo takhle cikcak. Netřeba se bát, jenom je třeba včas skončit, aby se neprořízl hřbetník. Třeba si tu škvíru zvětšit tak, aby jsme tudy protáhli tu mašli. Kapitálek má jako historický pramen, dřív se tam takhle nevlepoval, ale všíval se na ten blok, uzavřeli ten prostor a teď už to má spíš jenom estetickou a takovou jako historickou funkci, prostě, že to je součást knihy, že to ke správné knize patří. Musím si to srovnat, ten blok měla u hrany toho hřbetu.
sklopím. Zkontroluju. Aby se ta mašle netřepila, tak můžu přetřít